Zdar se, Jones, a vás vítám u dalšího bombastického pokračování z našeho dobrodružství tady v Planet Crafteru. A my pokračujeme dál. Tak, pokračujeme přesně tak, kde jsme minule skončili. A pořád nám frčí terraforming nahoru, což je paráda. No a my teďka půjdeme určitě... Vlastně my jsme možná chtěli dělat tu stanici, že? Ten komunikátor. Ale k čemu to bude dobrý? Jo, ale nemáme aluminium totiž, že? OK, tak dělejte, vyprázdníme se. Vememe si tady kobaltose k sobě, jestli nějaký máme, máme. Tím pádem tady můžeme nechat tohle. A uděláme si flašky na pití. Nebo nejdřív teda flašky na kyslík. Tak, už není. Dobré, a půjdeme vydrancovat, protože máme T3 batoh, tak půjdeme vydrancovat ten zbytek té lodi tam, jo. Takže, já se teďka napiju určitě. Nemůžu? Proč nemůžu? Aha, dobře. A malinko jsem možná zapomněl. Tak, najím se, tak jsme doplná. A tohle to sebou tahat nemusíme. Tak, akorát to vyšlo. A frčíme teďka do té lodi pozbírat konečně ten zbytek. Ať ju máme odškrtnutou, že tam už se nemusíme vracet. Takže jdeme na to. Jinak někdo mě psal, že tamhle v té jeskyni by mělo být iridium. Takže na to se půjdu podívat. Potom, posléze. A ty hitry nás taky čekají, no. Už máme 17 000. Jsem zvědavý, kam to dotáhneme dneska, protože chtěl bych udělat ty... Uděláme tu telekomunikační kravinu a pak bych chtěl udělat ten... Uvidíme, co nám to tam hodí a pak bych chtěl udělat ty heatry, 2 nebo 3. A na to právě bohužel potřebujeme to aluminium a iridium. Iridium tam nějaký je a aluminium uvidíme. Hele, solar panel T2, super, takže ještě budeme dělat elektriku. Ještě budeme dělat lepší elektriku, hele, silikon. Ten si vemu, takže tady takhle mám a frčíme do té lodě a tam pobereme ten zbytek, rozkraftíme ty čestky a víme, že zatím, jestli se nepůjde potom dostat tady nějak do těch dveří, že zatím to budeme mít v kompletosu. Tady jsme to myslím vybrali do mrtě, jasně, a my máme vlastně i ten větší na ten kyslík, že? No. Dobré. Tak pojď. Jo, to by mělo být tady. Tak pojď. Hele, aluminium a tohle. Rozkrafti bednu. Tak, hele, aluminium, to je na žrádlo. Fabriky, žrádlo. A co je tady v tom? Tam byl jenom ten čip, že? Hele, takže ono nám to normálně vyjde úplně napřesno. Šup, 2 irony a jsme plní. Takže s touhletou lodí jsme vyřízení, jo? Tady jako teďka aktuálně už asi nic, pokud jsem něco nepřehlídnul, tak je z největší pravděpodobností, že tenhle ten vrak máme za sebou. Co tam bylo důležité, tak jsme si odnesli a běžíme teda domů a uděláme ty dva heatry. Tyhle, to letí ten terraforming index a to ještě přitom nemáme ty T2 věci. Oxygen level low. Mám, neplaš. Buď v klidu. Tak. No. A pak bychom se mohli vydat teda tamhle do toho. No, to je taková hora, ale mně to přijde strašně... Hele. No, tam jsou nějaký nosníky. Mně totiž nepřijde, jakože... Mně to přijde, jak kdyby to byla nějaká struktura. To možná bude nějaký hrados. OK. Na to teďka ještě nemáme úplně vybavení, si myslím, protože kyslík je jako špatný. Nemáme žádný jezdítko. Nevím, jestli jsou. Nemáme, prostě je to na prtno s tím kyslíkem, máme toho málo, stačí krátká výprava a hned jsme bez kyslíků, nemáme nikde záchytný body. New blueprint screen progress. No tak na to se podíváme, to mě zajímalo, ty obrazovky ty jsou takový zajímavý, takže to musíme udělat. Takže komunikátor, T2, ansábly na elektriku a ty heatry, jo. Začneme těma hitrama určitě, těma začneme 100%, ať se to dělá, ať se nám odemykají ty blbosti. I když možná, hele, možná uděláme,
Ale možná uděláme, počkej, já sem dám ty fabriky, ty úplně nepotřebujeme. A myslím, že by se možná mohli ještě jednu bednu, ne? Tak, ta se nikdy nestratí. A tam šupneme ten iron aktuálně. A můžeme, ne, iron ne, iron si nechám u sebe, ale dám sem toto, toto. A tyhle ty věci. Dobře, hele, uděláme prvně jednu tu velkou. Magnézium a dvakrát kobalt. Magnézium a dvakrát kobalt. Tak, měli bychom mít. A jdem to šupnout. Podíváme se, jak to bude vypadat. A podíváme se, kolik toho vlastně bude dávat, jo. Takže, hele, šupneme takhle dozadu. To je dvojkovej. A to je to takovým velkým sloupu, jo. OK, ale začneme tady. A stejně asi budu chtít. Jo, pozoris, to je takhle jsou dva. A kolik dělá? 19,5 a tenhle dělá 6,5. No tak to je jasný. To je jasný. Můžu udělat ještě jeden? Můžu udělat ještě jeden? Nemám magnézium a kobalt, ale to si natěžíme. Tamhle vidím magnézium hnedka. A kobalt a předěláme to celý. Nebo celý, no, tak předěláme to prostě. Ale já jsem říkal, že potřebuju ty heatry, že? Tak uděláme ještě jeden. Uděláme ještě jeden a uvidíme, na co nám to vystačí. Tak, uděláme ještě jeden, tenhle ten, teda, dozadu. Uděláme druhou řadu. A ty malý tady teda zatím necháme. A ať neplejtváme to aluminium úplně, no. Potřebujeme udělat ty heatry. Ale oni žerou, takže to určitě tomu potřeba. Jo, no nevadí, necháme to takhle. Stejně to pak budeme. Kurde, to mě sere, počkej, ne, to musím udělat jinak. Jo, ono mi to vrátí všecko, tak to je pohoda. Akorát, že to není vidět totiž, no. Tak. Ukaž, aby to bylo, aby se nedotýkali úplně. Tak. Tak, paráda. Teď to musíme mít toho pecku, takže je tam už nic. No a první co teda teďka, protože otvírá se nám toho fakt hodně, letí to jak prase, takže potřebujeme ty heatry, to jsme si řekli, ale mezi tím už by bylo fajn, kdyby nám rostlo to jídlo. Takže, Dando, udělejme to tak, že ty potřebuješ co? Iron a titánium. Iron, titánium, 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 iron. Tak, udělejme tady nahoru ještě jednu kostku. Propojená, perfektně. Perfektně. Udělejme žebřík, na ten nemáme kobalt, ale kobalt to tady určitě někde bude. Počkej, uděláme to jinak. Šoupni mi sem ještě jednu kostku, nešoupneš, protože nemáš iron. OK, takže iron, kobalt, dívej se, máme všechno. Takže, lupni tam ještě jednu tu kostku. Nahoru. Tak. Perfekto. Teď otázka. Co tenhle ten žebřík? Kdybychom to udělali. Takhle. A co ty dveře? Iron jeden. Počkej. Ne, to je blbě. Nebo? Ne, to se mi nelíbí. To se mi nelíbí. Schody dobrý, ale s tím si budeme hrát později. Tak. Uděláme normálně indoorový ansábl, šipečka ke mně. Dejme to tady někde do rohu. Tak, paráda. Jsme na vrchu a jsme dole. Dobroš, to máme. To máme. A teď teda ty heatry. Ne, počkej, food collect. To je aluminium. Zase aluminium. Zase aluminium. No, jenomže to už jako. No nic, hele, jídlo je podstatnější. Jídlo je podstatnější. Ty vole, kde seženem to aluminium prostě? Hele, budeme potřebovat prostě to jídlo. To jídlo je důležitý. No, postel, to mě nezajímá, kámo. Irony. Máme tady někde irony? Máme tady irony. Flašky s vodou taky máme, takže jdeme nahoru. Dvě aluminia máme taky.
A tady si normálně uděláme ty food ansábly. Jeden. A tady si uděláme druhý. Tak. Protože prostě toho jídla není nikdy dost. Tak. A hlavně tam jako není žádný, žádná jiná možnost, jo. Tak. Hele, eggplant, eggplant. Jenom eggplant, ne, tady ještě něco jiného být, ne, nemá to nějaký vlastnosti. Hele, dáme tam tohle a eggplant, tak pojďme. Musíme pak vyzkoušet, jestli to taky nemá nějaký vlastnosti, jak ty kytky. Hele, už to roste. Už to roste, 30%. 30%, no, dobroš. Bych tak jako potřeboval ještě, ty je 15, to bere 15. Kolik máme elektriky? No, 74. No, člověče, není to úplně ideální. Tak, teďka jsme chtěli ten ještě jeden, že? Co to je? Ne, tohle ne. Progress. To je ono, screen progress. Asi jo, to bude asi ono. Jeden silikon, ještě máme silikon? Nemáme silikon. Klasicky. Klasicky nemáme silikon. Spadá tady dozadu. Jestli tam něco neulovíme. No a budeme muset asi nahoru, protože tam bude nějaký to aluminium, protože je toho jako... Jako chtěl bych to... Ono jako se to otvírá dost rychle na můj vkus. Tak, silikon. Silikon. Silikon, ať máme. A uděláme teda tu obrazovku. A to žere strašně, takže budeme muset hold dodělat toto. A ty heatry, no. Aluminium a heatry. To je prostě... Možná bychom teda mohli navrch postavit to celý a ty heatry dát teda potom nahoru, ať nejsou u té... To uděláme. Ať nejsou jakoby tady, no. Ať nejsou, protože tady tohle budeme asi ještě rozšiřovat potom, si myslím. Takže ty heatry nejsou tady dole, no ale aluminium, prostě aluminium není. Tak hele, jo, počkej, to je takhle velká, jo, obrazovka, to může dát se? Jo, takhle, aha, takže jsme v 16% na to, aby jsme měli modrý nebe. To je dobrý, tenhle ten ukazatel, OK, OK, pardon, mluvím tady do plechovky, napiju se. Tak, pokračujeme v krasojízdě. Takže, 84. Hele, ještě jednu velkou soláru uděláme. Ještě jednu velkou soláru. Neuděláme, vole. Aluminium. Aluminium ryb. Dobroš. Takže, tohle to dáme sem. Máme nějaký vzduch. Vememe, půjdeme natěžit. Nemusíme možná ani. Ale jo, půjdeme natěžit. Počkej, my nemáme už teďka totiž. Tak. Budeme natěžit kobaltos a uděláme si vzducháče a uděláme si vodu. Uděláme si vzducháče a uděláme si vodu. A půjdeme se podívat tamhle do té horní svině, jestli tam prostě něco nebude. Takže, kobaltos. Mě by zajímalo, jestli třeba když potom uděláme to modrý nebe jakoby, tak jestli se ten kyslík bude spotřebovat pomalejc jako aspoň, nebo něco. Hele, tam je ještě nějaká bedna. Prosím, aluminium, aspoň jedno. Tak prej ne, no. Ale nějaký jídlo, to je dobrý. Tak, ať nás to tady nemáte. Co tady dál? Nebude tady ještě něco vysypaného někde? Nějaká česta, aspoň. Čestička někde pro džanzíčka, aluminio, jedno, že bychom udělali tohleto. Tu ještě jednu elektrárnu. Ne? Nebude? Tak asi jako ne, no. Dobře. Zajímalo by mě, jestli potom půjde časem rozložit i ten pot, ale myslím si, že to je... Spawner, takže ten asi rozložit potom nepůjde, což je škoda, protože tady bude zavazet, ale my jsme dostali nějaký tu žrádlo, že?
Já to rovnou zežeru. Tak. Vyložíme matro a vydáme se nahoru. Protože potřebujeme prostě aluminium. Potřebujeme aluminium. Mě zajímalo, jak se k tomu aluminiu dostaneme. Hele, tam je nějaký malý modul a pak dva velký. Budeme první. Hele, hele, čestá, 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 čestá. Máme kyslíkovou flašku jednu? Máme. Tak. Ještě tu čestu vyberem. Prosím, aluminium jedno, ať můžu postavit. Jenom chci postavit ten ansábl, ten a nesmysl, víš co myslím? Tak prej taky nic, no. Dobře, tak tady to tady ještě necháme a pak to musíme teda rozkraftit. No, v těch českách budou asi jenom základní matroše, no. S tím asi nic moc jako neprovedem. Ale už máme 31 tisíc, jako to letí jak svině. Potřebujeme 175, takže jako už nejsme tak daleko, no 20%, no, necelých, ne? No. Tak, hele, co jsme to chtěli? Chtěli jsme to udělat to, že tady teďka vyhážu iron s titániem úplně na pohodu. Tady je taky místo, takže tady dáme titánium. Takhle, tohleto, dvě, jedno, no, já si myslím, že na cestu jeden food stačí. Jeden food bude stačit. Jednu vodu máme, uděláme vzduch a dvě vody, to by nám mělo stačit. Takže vzduch, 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 už nemůžu, vodu, vodu a už nemáme. Takže, jak jsme na tom aktuálně? Dobrý, hele, vzduchu haba děj, voda je, jdeme, potřebujeme aluminium. Potřebujeme aluminium a z aluminia potřebujeme prostě vytřískat to, že postavíme minimálně jednu tohle a jdeme dělat ty hitry. To ještě navrch potom teda postavíme, kudy to se tam dostaneme, tudy. To tam potom ještě teda postavíme ten, jak se to jmenuje, postavíme navrch ještě z klasického materiálu tu našu baseku a ty hitry dáme tamhle nahoru. A pak by mě zajímalo, jak jako budeme používat ty schody, no, jako jdou tam dát, ale těžko říct, jak to bude vypadat. Počkat, hopsej, hopsej. No, normálně jít nejde, ale když hopsám, tak se tam dostanu. OK, dobrý, nebudeme se o tom bavit. Textura, very good weather. Tak. Ty vole, ona bude noc, ne? Tady neuvidíme nic. Tak, jo, takhle jako já potom jdu, jo. No dobře. Tak to teda jako úplně se nevycajchnovali chlapci. Tak, co bude tady? Bude tady něco v tom stroju, počkej, rožnem si. Já to nemohl být den na tuhle tu výpravu. Kokos, no, je to pěkně rošlehaný. Ale jako zatím nevíme proč a nevíme co, ale to bylo aj u Subnautiky a mě tady spíš zajímá ta terraformace než ten příběh. Ty vole, prostě nic den do toho velkého, na tohle musí být den, jako. Se tady budeme zdržovat úplně nesmyslem. Co to bylo? Tady jsou dveře. Nebo se otevřely dveře vevnitř, jak jsem prošel. No tak jestli je to takhle, jak je to hustý. Tak. Ty jo, já nevidím nic. Jo, hele, hangáros. A jdeme teda dovnitř, jo. Jsme si vybrali teda. Hele, hele, hele. Tady to jde dál, asi, ale jdeme sem. Pojď, hele, aluminium jedno, super alloy, OK. Hele, tady je jenom obyčejný ty, ale nevadí. Pryč s tebou. Počkej, já mám málo kyslíku, už to vidím, už to vidím. Šup, lupnem to tam. Jdeme dál, uvolnili jsme si tím jedno místo. Hele, dekonstrukt. Hele, další heater, podle mě, ne? Jo, co bude tady? Hele, čipos. Čipos. Heater, to je jedničkový. Aha, iridium, iron, silikon. No, ale už to zase toho místa moc nemáme, jako vypijeme jednu vodu. Tak. Jídlo je jediný, co budeme šetřit, protože to zatím si, ne, nebo už to vyrábíme, ale velice pomalu. A potřebujeme aluminium. Hele, tady je česta.
Tyhle, tady je to rozvětvený. Hele, další aluminium, iridium, voda a tohleto, to tady můžeme zatím nechat. Potřebujeme aluminium. Potřebujeme co nejvíc aluminia. Ty vole, tady toho je. Dobře, no. Hele, aluminium, aluminium. Tady je obyčejný keř. Uránium. No tak moment. Šup, to bereme. Kolik máme? Čtyři, jo? Hele, čtyři a musíme ven. Musíme ven, máme plno. Máme plno, takže to zase půjde navíc krát, no. Nedá se nic dělat. Fúha. Jako vzduch bychom ještě měli. Počkej, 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 počkej. Toto je co? Hustý. Co tam je? Co? Star melting. 10 NK, jo, to se jako rozpustí, až budu mít jako dostatečný ten terraforming level, jo. Ale ne, nezačíná to nebe už být takový jako světlejší? Možná jo, že? Tak, dáme si kyslíkos. Všechno kontroluju. Tak. Dobré, taková základnička zatím. Uvidíme. Hele, mě by fakt zajímalo, co se stane, až prostě bude těch 175 tisíc. Protože, jako dobře, bude modrý nebe a pak co? Jako, budu moci líp dýchat, nebo... Fakt jsem to zrovna, uvidíme. Protože modrý nebe jako neznamená, že to bude v cajku všecko, ne? Hele, uděláme ještě teďka, se protáhneme tu bejsku na vrchu, uděláme to vlastně úplně to stejný, že to, co máme dole. A dáme teda tam teda ty heatry, no, ať to prostě frčí ještě rychlejc. Okay, jako ne, že by to šlo úplně pomale, ale myslím si, že ty heatry nám to dost jako zpomalujou. Co, můžu to udělat? Máme já na to věci? Titánium nemám. Okay. Hele, vyložíme aluminium, to je důležitý. A to uránium, to je takový jako zajímavý. Hele, titánium, uránium, titánium, aluminium. Titánium, aluminium, aluminium. Tohle to je, to si musíme hlídat, to je prostě na ty T2. A to je prostě potřeba. Iron, iron, iron. Tak, myslím si, že bychom měli být schopni to postavit do úplně stejný tý, že jo. Jo, dva irony. Takhle. Tady ale není žádná nosnost, mě to, nebo myslím si, že mi to neukazuje žádnou nosnost, no. Tak, takže teďka toto. Paráda, takže to máme na stejno, to byla rychlovka. Teď potřebujeme jeden ten T2 ansábl, takže aluminium, magnézium a dvakrát kobalt. Magnézium, tohle to můžeme dát pryč zatím, tohle taky můžeme dát pryč. Aluminium jedno. A dvakrát kobaltos. A ten si myslím, že tady nebude. Takže na modrálium jdeme ven. Tak vypnu baterku. Hele, nic to nežere, takže by to klidně asi mohlo svítit furt, ale nevím, no. Tak a pak uděláme teda na vrchu ty hítry. A pak se musíme pojet do té jeskyně taky, jestli tam bude to iridium. Uvidíme, kolik jich totiž těch hítrů budeme moct udělat. Ale já se obávám, že... Nebo nějaký červený nebylo. A je všecko červený, vole, jo. Tak, šup. A jdeme dolů. Hele, budeme mít 40 tisíc. Jako... Uvidíme, co s tím udělají ty hitry. To jsem fakt jako zvědavej, co s tím udělají prostě... Teď je máme šiťácký, že jo? Ale jsem zvědavej, co s tím udělají. A... Jakoby když budeme... Možná bychom mohli ještě přidělat něco, ale... Jako kyslíky, na to nemáme lepší semínka, to mi přijde zbytečný tam spát. Hitry jsou priorita teď, hitry jsou priorita. Tak, máme na to všecko. Otočíme to tak, jak potřebujeme. Tak, aby to nebylo jako úplně v sobě. Tak, dobré. Takže, teď by se měli mít energie hodně. A mám prázdno v inventu, takže půjdeme rozkraftit ty hitry. A co potřebujeme na ten
Na ten T2-kovej teda, jo. Dvakrát iridium, sigon, titanium. OK, takže se podíváme, jo. Hele, iridium budeme mít určitě dvakrát, jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Že bychom tam udělali 3. OK, to máme. Tak, pak budeme potřebovat teda... 3. Takže 3 irony. 1, 2, 3. To máme. Pak budeme potřebovat... 3 silikony, 3 titánia a 3 alumínia. Takže začneme alumíniem. Počkaj. 3. Dobré. No, jenomže, no počkej, ale já tady teďka můžu nechat teda to jídlo a tak, aby se mi tam všecko vešlo, jo. Hele, 3 silikony, to máme, a 3 titánia. 1. Jo, takže ještě titánium musíme vzít. A to vemem, to by neměl být takový problém. 3 titánia, říkám to správně, ne? Že to bylo to poslední, co nám chybělo. Jo. A uděláme na vrchu prostě 3 ty hitry a uvidíme, jaká to bude změna, jo? Nejdřív se mrkneme na ten, jakoby kolik to dává, na tu tabulu a pak se uvidí, co dál. Hele. Dobře. Budeme se tvářit, že to bylo v klidu. Pojďme dál. Ještě jedno. Já jsem si sebou nevzal vzduch, vodu, nic, takže potřebujeme to rychle, chlapi, jo? Tak. Hele, 3 titánia, takže měli bychom mít na 3 hitry, jo? Samozřejmě, když ty dole potom rozložíme, tak to ještě jako asi vzroste, ale... Mě pak zajímalo, jestli to jde postavit jenom do luftu. Jestli to budeme schopni postavit na ten jako shooter. Že my si tím musí být minimálně, ale tak můžeme to stavit dopředu, když tak, no, tu bejsku potom by bylo potřeba. Tak. Hele, šup. Hele, jak je to na tom? 90%. Cíba a tady to. Dobré. Takže, hele, hitry, jo. Počkej, já jsem se chtěl podívat, kolik to dělá toho tepla ještě. Tak. Tady to máme, jo, hit. 1,4 pk za sekundu. 1,4 pk za sekundu. Tak, semka nahážem ty T2-kový hitry, jo. Ty kokos, tak to je dobrá škatula. Tak. Co nejvíc ke zdi, panáčku, půjdeš. Takhle propojíme. Zase. Tak, ty kokos, ale to vypadá dobře. A třetí. Co nejvíc ke zdi, protože semka ti pak dám ještě kámoša. Tak, dobré. Máme 3. 1,4 pk to dělalo, jo. 14. No dobře, tak teď to teda, jakoby, to jsme tomu trošku pomohli, si myslím. Hele, dekonstrukt, tyhle ty odděláme. No, a budeme na 13, ne? Budeme na 13, ne? Ne, 14 rovných. 14 rovných a teď už to teda taky letí. Teď už to teda taky letí vysoko, no. A... Ne! Jsem idiot. Tak. No. Hele, to teplo bylo potřeba, protože tady je exoskeletony, drill trojkovej. Biodom, perfect place to grow plants a generate kyslík. Aha. A kolik na to potřebujeme? 100 000 NK. No. Bych chtěl ty vole ještě, to bych chtěl ještě jeden ten heater, ať je na vrchu. A kolik nám to žere elektriky aktuálně? 104, ještě hele, ještě jeden ten heater bychom mohli dělat. Beacon máme novej. Hele, není náhodou beacon to, že mě to bude ukazovat, kde jsme. No, a to je potřeba aluminium, vole, takže nic.
Dobroš. Hele, ještě možná tohle, titánium, aluminium. Ne, na to nemáme. Na to nemáme. Počkat, jídlo. Jdem se podívat nahoru, jestli už to můžeme zbaštit. Hele, 100%. Dobrý. Tak. Jo. Hop. Hop. No. A o jídlo máme postaraný, víceméně teda. Jsem zdravý, jestli tam bude něco ještě. Tak. Dobré. Takže to máme. Energie je dobrý, tohle to nám zatím frčí, nemáme ani lepší kitky. To nebudeme stavět tohle to další, to pak jenom vyměníme kitky, jestli tam něco najdeme. Dobře, dámy a pánové, já si myslím, že tohle to by zase mohlo pro dnešek stačit a my se určitě uvidíme příště. Takže jo, mějte se moc hezky a zatím zdarec.